Vítám z dalšího díla. Dneska budeme sejít zepku se SRkem 250 a tady se svým svým potým 6 metrů. Tak tady jsem už milion, když jsme ji zaslali, takhle už tady dosejeme jenom dolů. Já jsem si to nedal dolů. To stroj, jak se musím dát, tady už na jedno dětí bude. Co tady už udělal. Je tady jako zapálení, ale pak to postýkáme, až pak když to vydoste. A jako už se na další, no. Ještě dále jako tu zakázku by to chtělo udělat, aby ten plot, už udělám 3 sezóny. Tak jako ten plot by to chtělo udělat, tak se uvidím, ten plot je docela drahý, tak se uvidím, jestli se jako zakázku sejít nebo si podmítat. No, zase to jako chtělo prostě. Tak se pak podívám, že tady zase zepku. Zepky nebo, no. To je až září, pak se jde na psenici, tak prostě za měsíc. Jinak můžete napsat, že říká na 5. Já ji budu natáčet, ještě teda nemám, ale budu natáčet. A můžete napsat, jestli chcete, abych po natáčet vaše 5. Jestli mám tu mapu po natáčet eBay 5, jako dohromady 5 jenom mapu a 2 jenom mapu. A nebo jestli chcete, abych natáčel 5 2 mapy a teď to už vůbec jako nenatáčel. A jsem mi napište do komentářů, jak byste to chtěli. Jinak taky tady mám klíček psi. Budu asi mít teda, psiho teda, tak si ho asi koupím. A jinak pak bych udělal taky nějakou takový video, že prostě nahrával klíček. A ještě mám maják, teďka 22, no mám od té doby, no, to jsem dostal. A jsem taky udělal, jako dal bych tam mobil třeba a prostě to nahrávalo, tak jestli si to takhle taky napište do komentářů. Taky nemusíte napsat komentářů, jestli chcete, abych dělal budu jezdit prostě za mapy tady funkcionátorů, mám takový tajný trik. Takže jestli si to chtěli, napište do komentářů. A jinak kdo nemá odběr, tak dejte, dáme pojďme dát 200 odběratelů do konce roku. Takže kdo nemá, dejte. Mně to pomůže, ale jak se to dlouho stojí, takže. A teďka se to snažím už dělat víc nastíhaný. Tak prostě i mi já to rychle se říkat, ty zase teďka jako fakt už si to dělá jako líp. Jinak taky jako nevím dobré, jako se to prostě učím se nejsem youtuber, který to dělal prostě už vlastně dlouho. Učím se to dělat a prostě není tak dokonalý, učím se postupně, takže, ale já si myslím, že můžu základní progres je vidět, jako, ale pořád se učím a taky to je vidět i samým, koho by zajímalo zemědělství, tak tam můj druhý kanál je popisku videa, je tam odkaz, ne, tam je zemědělský, můj druhý kanál zemědělský, tam je taky se prostě snažím, učím se dělat jako natáčet videa, baví mě to, zase si tom pokračovat, akorát prostě vidíte si prostě strašně dlouho odběratelů a nebo jestli mě klidně napište komentářů, taky nemusíte tam napsat komentářů, co mám zlepšit, co tak, co se vám líbí, že dělám a tak. A prostě dejte odběr, kdo nemá, já budu vědět, že se vám to prostě líbí, ale že mám dělat dál. Nevím, jak to je, jak nešlo, tak se to musím jako obět. Tak. Tak když si tak nedělám všechno, no jo. Taky je dobrý, že ta VT25 je ta navigace. Že také, tady teďka docela jako to je rovný, ale tam navigace, tak to bude dobrý. Takže se už si těším, až si budu hrát. Taky tam jsem rád, to tam je ta Škoda Kodiaq, kde tam je. To jsem taky rád strašně, že Škoda jako nikde od Škody auto, nikde Škoda jako moc aut není, to je mody. Já tady se vám mod do Farming Simulator 22 mám, ale to je ten mod prostě jako buď je nedodělaný, já vám ho klidně ukážu. Tady prostě, no já tady vlastně nemám stále, já to mám pak nějak na jiný mapě. Ale tak já vám to ukážu. Mám tady taky prostě, já mám taky oktávku, trojkovou.
Ona prostě není dodělaná, nebo já ji koupím klidněji. Pak tady mám také ještě tu Cisco oktávku, a to se fakt seká. To ani možná, no. Já vám to všechno ukážu. To prostě, jako je hezká, ale prostě není dodělaná, no, prostě se to seká. No, jestli také se nám to černý bar. No, já to teda ukážu. A pak teda to už jako favorita, ten nejvíc dodělaný běh ze královky ukážu. Mám si tam žlutou barvu. A tady prostě takhle je tady také ta trojková. Tady ta funguje, jo, a tady prostě není velmi dodělaná, takže tady to je prostě také dělat. A celá teda fungují, mě to nefunguje normálně. Pak tady teda mám. No takhle prostě nefungují, pak tady teda je ten favorit, tady nevíc dodělaný, že to je starý, tak jakoby na další oktávku, no a tady je ta oktávka Cisco, no se neseká, jako dodělaná. No se to zase neseká, ale já s ním jedu. Já ještě tak s ním pojedu. No se to zase neseká, jako musíte to vidět, jo, no jako to prostě... No určitě to je strašně sekavý, no. Je to hezká, jako fakt jako, ale jim prostě seká se to strašně, no. Tak to tak, asi by to bylo, no takové, prostě je tady i posvícení pěkně. Jako, ale prostě to zase seká, takže jako to nejde. No jako vidíte to, protože to nedá se s tím vůbec jet. No vůbec se s tím nedá přijet, no takže takový to bylo na ukázku. Je to prostě takový, ta Cisco oktávka se seká, víš co koupím. A ta trojková, ta zase mi tak dodělaná vevnitř, no. Takže jako, prostě, favorit asi nejlepší, tam prostě je to dodělání a... Takže jsem, byl bych chtěl radši tam byla oktávka jako oficiálně, a tam nějaký mody budou jako před simulátor, protože to bylo stále na internetu, takže to bylo tak dodělaný, takže to. Takže doufám, že tam budou nějaký mody přímo od simulátoru jako verze, a tam byla jaká oktávka. Já mám přesně rád oktávky, je moje nejoblíbenější a Škodovky. Abych chtěl, co až budu to, no. Pak až dost prostě bych ho chtěl, já takovou tu oktávku chtěl, tak bych byl rád, že tady bylo i také verze. Nějak jako líbí se mě prostě i ten Kodiaq se mi líbí, asi jako je dobře tady ten Kodiaq, on to jako se jako tomu, to je prostě dobrý, protože on je jako na pole je to auto, no prostě vyvýšení jako terénní, takže jako to dává smysl, že je tady Kodiaq. Nějak je tam tam RS, tak já mám hrát spíš RS, no. Takže už vím, co si koupím jako první. Nějak tady taky, tady to je právě, pak, no 4krát tady, no 5krát to tady projedu a je to zase tady zase štípe, to je prostě velký sestřístr, tady ten Pettinger. No a tak ještě opřeju okolo toho. Taky chtěl třeba všaký za peníze, ale nemůžu, protože toho hospodářský peníze neplatem plot. Takže uvidím, jak to. A půjčit si to jako možná si uvidím, jestli si půjčím. Ještě tak může napsat, jestli mám půjčit nebo ne, do komentářů. Já tam se napsat hodně věcí, takže pište, nebojte se. Je to prostě tam dole, kdo to neví, jak tam prostě to uvidíte, určitě tam je v tom komentáři. Jak tak dál moc nemám, ale tam prostě jsou komentáře, nebo pro video, kdo to nevěděl. Tady zase je, no. Tak. Jak vezním soused na pole a to snad mi nevadí, no já to nepošla v pauze. Teďka, no jo, jak mám tu klávesnici, tak jsem nebudu ovládá. Takže a volantu mě tam psal někdo, abych si koupil volant, tak možná do budoucna bych si ho koupil. Jako, není to špatný nápad. Jako já to teda už starší komentář, ale někdo mi teda tam psal, když se to koukáš, tak jsem to čet. Já jsem ti tam je odepisoval. A není to špatný nápad, takže uvidím podle toho, jak to prostě to. Uvidím, jako prostě jestli jak to, no. Já taky bych chtěl prostě si, teďka se ještě jako zdokonalovat se, jak všechno natáčím na mobil, kdyby se vypsal na ten nový kanál. Tak si ještě koupil jakou kameru, jaký kdo koupil, takže prostě, no, takže teďka na volno asi moc peněz nebude, no.
Ale ten volant jako není to špatný nápad, no, takže uvidím do budoucna jak to a... Tak jinak jako... Volant asi zatím je farming, první hru mám Minecraft doma. Pak mám na mobilu tu funkci na to 18, no. A já tam s ním nemám, takže bylo to zatím natáčet tady ty funkcionátory. Jakých takých bych chtěl se pak na počítačném Forzu. Tady jsem 5 nebo jak se jmenuje. Ale to bych taky se jako natáčel, ale teďka teda prostě mám zatím tohle. A to je až pak, když bych chtěl. Takže mi to dostaneme další díle a já se těším další díle, zatím čau.